Habrakadabraka a je tady. Jsem Salamim. Co tady děláš? Tak mě tady máš konečně zpátky. No ale to je nějak moc brzo, ne? Hele, já jsem tam strávila, myslím, že nějakých 20 dnů a myslím si, že je to až kam. Jak to? No tak nemůžu říct konečně všechny ty drby. Tak co tam pro tebe bylo úplně nejhoršího? Nejhorší bylo to, že jsme už z kraje prohráli ten boj o ten oheň a vlastně jsme ho neměli a tím pádem jsme nejedli a já jsem prostě týden nejedla, ale fakt jako, já vím, že ty jsi na to zvykla. To je super, ne? Je to úplně strašný, my jsme měli vlastně takovou pláži, kde byla jenom asi jedna palma, ten druhý kmen měl jako palmový háj a to znamenalo, že jsme tam měli asi 4 kokosy a měli jsme tak 10 gramů kokosu na den. A ty si úplně cítila, jak ti selhávají všechny orgány. A do toho v mezičase jsme chodili na různý ty souboje, který se podle mě, jako ty nemáš pojem o čase, ale podle mě se vždycky točili v pravý poledne, protože to neházelo žádný stíny. Takže reálně tam stojíš na tom bílém písku, je tam 40 stupňů, 45 na slunci, tobě tečou slzy, ne ani z hladu, ale z toho, jak se odráží to světlo a prostě musíš jít bojovat. To bylo strašné. Prosím tě, a 10 gramů kokosu jako na den, jakože jste měli jeden kokos třeba pro kolik lidí? No pro těch 12 lidí. Jako jeden kokos? Ano. A teď jsme řekli, je, kluci teď jako stavili ten přístřešek, a to řekla teda většinou ta Ivana, tak jim dáme víc, dejme jich porcičku. Ale my jsme měli takový hlad, že jsme chodili do toho moře a tam roste taková ta mořská tráva a já jsem normálně jela v tom moři a jedla tu trávu. A to není jako všechno, nejenom tu trávu, hrůza. A co jsi všechno snědla tam? A jako postupem času pak jsme dostali za odměnu jeden banán, jako po 100 dnech. Ten banán, jako to bylo nejlepší jídlo na světě, co jsem kdy jako jedla. A my s Denisou jsme se jako dost sedli a my jsme sežrali i tu slupku. My jsme sežrali slupku od banánu. Takže takovýhle věci já si můžu počkrtnout, že jsem opravdu udělala. Prostě každý si myslí, když se na to kouká, proč si prostě, když tam máte moře, neulovíte nějakou rybu? Já vůbec nechápu, co ten oceán, jako ta část byla zač, protože tam snad plaval jenom plankton. A je pravda, že jsem viděla, jednou jsem plavala a vyskočil tam delfín a jednou vyskočil rejnok, jenomže delfína zabít nechceš a rejnok je chráněný. Ale je pravda, že pak tam byl teda jako hurikán a museli nás evakuovat, což bylo taky jako docela šílená cesta. Nás naložili na ty čluny, jeli jsme bouří, ztroskotali tam kolem nás 4 lodě, dali nám plesnivou, odpornou smradlavou záchranou vestu a řekli, teď si to oblíknete. A já jsem říkala, radši umřu, než abych si tu vestu oblíkla. A opravdu jsem byla jediný člověk na té lodi bez té vesty. A potom jsme jeli do té džungle a tam se děly ještě jako horší věci, protože tam byly fakt jako tarantule, šváby a vypadalo to, že budeme jíst taky. A na druhém břehu, tam byla taková řeka, bylo stádo krav. A my jsme už byli jako zombíci, jo, vyhladovaný zombíci. A já jsem se normálně přistihla, že to bylo jak National Geographic, kdy já jsem jako ta zbíračená šelma, co už nemůže, leží u toho stáda těch zeber. A jenom jsem si říkala, maso. A my jsme chtěli zabít tu krávu. Ty lidi z toho druhého kmene, ty, co se tam jako reálně fakt jako hlásili, tak říkali, že měli nějaký psychotest, kde byla otázka, zabili byste krávu, a já už chápu, proč ta otázka tam byla, protože to bylo dost na místě. Prosím tě, a to vás tam přivezli, jako že byl opravdu hurikán nějaký, a jak dlouho jste byli, a kde jste tam bydleli, a to jste bydleli pak dohromady, nebo? Ne, byli jsme furt jako ty kmeny dva, byli furt rozdělený, oni, ty seš tam v takový jako schíze, že oni ti jako neřeknou, jaký je den, kolik je hodin, kam jedeš, nebo tohle. Já jsem si prostě všimla, že od večera se hodně jako zvedal vítr a tam většinou jako nebyly vůbec žádný vlny, a nejenom to tam jako bylo takový divoký v tom moři, a teď oni řeknou, máte 2 minuty, zbalte si všechno, odjíždím, a nevíš prostě kam, proč, co se děje. Nakonec jsme se prostě ocitli ve vnitrozemí, opravdu jako v národním parku, v reálný džungli, kde byl teda jako náhradní přístřešek, byli jsme, jak říkám, rozdělený. Nějak kousek od nás byli teda jako Rumuni, protože ten pořad se jako má ty různý země, najednou se to tam prostě jakoby točí, což byla taky dobrá kouzička, Rumuni nám ukradli rejži.
nikdo nám nechtěl věřit, že se stalo, ale dobrý. Taková zábavná historka. No, takže já jsem spala v džungli, kde prostě slyšíš šílený věci a stalo se mi to, že normálně taková ta chlupatá tarantula, víš, ta tarantula, která je takhle velká, mi najednou lezla po ksichtě. Já se, vedle mě spal mikýř, já se tak lekla, tak jsem udělala a máš omylem jsem toho dělala přímo do ksichtu taky, takže jsme tam normálně řvali, no, strašný, strašný. Vrátila by se slavě ještě asi nevy? Ne, nevrátila, musím říct, že potom, co jsem se tam přežila a prožila, jsem byla jako ráda, že už jsem třeba jako na letišti a jako, že letím jako fakt domů, i když jako tam bylo, když teda nebylo to pravý poledne a nemusela si být na tom slunci, tak to bylo jinak jako příjemný, hezký moře, všechno, ale prostě pak jsme tam, jak byl ten hurikán, tak najednou se i dělo to, že prostě v noci bylo tam najednou třeba podle mě 12 stupňů. Jakože to zima. Ano, že nejenom byla strašná jakoby zima. A to byla taková zima, že jsme se tam normálně museli k sobě jako fakt tulit. Vytvářet to jakoby to tělesný teplo. Takže i ty kluci, co tam byli jako prostě zápasník Pirát a prostě Marty a tohle normálně se k sobě tulili kluci do lžiček a my jsme tam spali v těchto, my vždycky do té kamery. Tam byla jedna taková stála, tak jsem vždycky říkala, Pepo, my se tady fakt nemazlíme. Ale prostě, fakt to se tam museli tulit. A to byla jako holka, kluk, nebo holky s holkama, kluci s klukama? No, já jsem jako ze začátku to trošku rozdělala, že já jsem chtěla být takovou uprostřed, protože se bojím jako trochu tmy a myslela jsem jako, že by ty kluci měli nás chránit, takže byl Mikýř a Sebastian a ten Marty, pak jsem byla já, pak byla Jenny a pak byl Pirát a končilo to vlastně Denisou, Ivankou a Cerevem, ale hlavně jako já jsem byla ráda, že tam mám ty svý bodyguardy, takže jsem vlastně vedla sebe měla 4 frajery. To bylo výborný, hezky jsme si popadili vždycky večer. Ale musím ti říct, že nějaký jako sexuální choutky tam jako nikdo moc neměl. Oni teda všichni říkají, že vůbec na to nemyslej, ale já teda musím říct, že i když jsem byla teda vyčerpaná a bylo mi zle, tak stejně mi to nikdy napadlo. Podle mě ty lidi lžou. Prosím tě, byl tady právě Adam, když tady ty nebyla, který říkal, že to je poslední, co by tam toho kluka napadlo. Tak možná ty kluci ne, ale ty holky jo. Hele, já jsem se o tom bavila se Sebastianem a jeho to taky prostě napadlo. Takže myslím si, že ty lidi jako to slyšeli, že to říkají všichni ostatní a hele, nebo já zase nechci říct, že jsem jako silný kusek, když mě to tam odrovnalo, ale... Nevím, ne, že bych si jako furt vzpomínala, to ne, ale jako napadlo mě to sem a tam. A taky teda se stala taková zajímavá věc, že se nám tam synchronizovala vše menstruace, jakože jsme to všichni úplně dostali. A byli jsme třeba takový 2 dny tak mega vzteklí, takže si představ, že prostě ty chlapy byly s náma zavřený a měli tam prostě 6 ženských, kterých to dostali najednou. To byla šílená situace. A hlavně se ten cyklus úplně rozhodil. Já to dostala. A dostávali jste tam jako... tyhle věci, já nejci, jako tampony prostě. Ano, tvé oblíbené tampony jsme dostali, ale to je jako, jako by známá věc o tom, jako tam prostě máš prostě přístup k vodě pitný a k těmhle těm věcem, jinak bys to tam jako fakt jako nepřežila. Takže se tam můžeš tomu dát sprchu, jo, ve sladké vodě. Ne, ty si ty žádáš. Ne? Ne, to ne, to je fakt jako vyloženě tady, já mám... No právě, to mě zajímá, co je tohle. Oni říkali termoska, já jsem začala říkat furt čutora, protože jsem chtěla, aby to bylo dobrodružné. To se nakonec Ondřej říkal furt, kdo tady furt říká to čutora, a pak se to tak chytlo, říkal, vemte si ty svý čutora. Takže tohle byla tvoje čutora, já jsem si ji označila X-kem a tu jsi naplnila vodou a to byla tvoje pitná voda. Jako na celý den, nebo si mohla jít víckrát? Ne, to jsi mohla jako neomezeně, to jako to, ale jinak, co se týče sprchy, tak jsi šla prostě do moře a tam se šla normálně umýt. Strašně. Prostě bez mejdla, bez ničeho. Teď právě, určitě to všechny holky zajímá. Mejdlo, kartáček, hřeben, modličovadla, krémy na opalování a tak? Nic. Nic. Ani krém na opalování? To jsem se všichni strašně spálit. No, když jsi viděla tu Ivanu, jak si matlala na sebe ten kokos, že jí to vyživí pokožku. No, jakož jiným, proto Mikýř měl dovolený ten klobouk, protože on je zrovna takový ten typ člověka, který se hned osmaží. Prosím tě, šátek, ty jsi přinesla nějaký poznámky, měla jsem napsáno šátek a já vůbec nevím, kauza šátek, protože já musím říct, se přiznám, že jsem viděla jeden díl a zbytek už jsem nestihla, takže tak, takže co je kauza šátek? Kauza šátek je
taková, že prostě už tam mi jako lidi říkali, prostě, proč máš ten šátek na hlavě, to je prostě debilní, vůbec to třeba k tobě nejde a tohle. Jenomže to byla taktická věc, to byl můj tah, protože ty máš jako asi jenom 7 věcí si můžeš vzít a v tom jako v těch 7 věcech jsou jako i ponožky, kalhotky, plavky, nějaký 2 trička a teď to. A teď já říkám, Mikýř má ten klobouk, tak by mi mohl jako projít tady ten šátek, jenomže tenhle ten je speciální turistický šátek, který je napuštěný nějakou látkou, která odpuzuje komáry z džungle a tohle zároveň to chrání před sluníčkem, když je horko, tak to chladí, když je zima, tak to hřeje, jakože fakt special. A já říkám, ty, jak já to tam propašu, tak já řeknu, že to je prostě jako na hlavu a měla jsem to jenom jednou na té hlavě a to bylo, když byla vlastně ta první výzva, ten první nástup a pak už jsem to používala právě, že jsem si z toho udělala šaty, halenku, sukni, právě úplně úžasná věc, že mi to všichni záviděli, ale musela jsem to propašovat. Prosím tě, bylo vás tam hodně. Kdo ti nejvíc sedl a kdo nejmíň? Tak jako, já musím říct, že jsem se jako v podstatě sedla se všema, což je hrozně překvapivý, protože sama sebe vnímám jako velice složitou osobnost, která ne vždy si jako třeba možná s někým sedne. Ale prostě my jsme se fakt jako sedli. S Denisou jsme hodně jakoby prožili, protože ona se tam vlastně dostala pak do situace, že šlo hodně lidí proti ní a já jsem si ji jako zastala, nebo jako prostě jsem se s ní začala víc bavit, protože mi bylo líto, že byla taková opomíjená. Pak jako už na Cereva se tak trošku jako smyčka jako začala to je takový cestovatel, já tě ho přiblížím. Cestovatel, youtuber. Já se koukám, že jsou úplně debilní, ne? Má Instagram asi 500 000 lidí, jakože velký model a nevím co všechno, ale jako chytrý kluk. Tak s ním jsem se taky, no jako... No a co ta Adéla, prosím tě, tak to jsem zaslechla samozřejmě i já, že Adéla vypadla jako první. Když už tam jela, tak já říkám pozor na Adélu, myslím si, že je to pěkná kráva. Potvrdilo ano, se to? Ano, potvrdilo se to, počkej. A říkala jsem ti, že Denisa, protože s ní chodil můj bývalý manžel, že to nebude úplná kráva. A že Jirešová si myslím, že si taky sednete. Jo. Tak jaký jsem měla odhad na lidi? Totální odhad. A počkej, já jsem ti posílala ten vzkaz z toho letiště. A asi 2 minuty na to, ještě na tom letišti, mě ta Adela nasrala. Jako neskutečný. Já jsem tam byla u toho gejtu a... Teď jsem se jenom odskočila rychle na záchod, abych nemusela v tom letadle, že jsme nejdřív letěli jakože do Frankfurtu a přestupovali jsme. A teď prostě přijdu a vidím, jakože se fotili a že to zorganizovala ona. A říkám, takže ty tady zorganizuješ skupinovou fotku našeho kmene na cestě a ty jsi jako nevšimla, že člověk v růžový mikině, v obří růžový mikině tady chybí a ona, já tě tam pak doretušuju. A já, jasně. A tím mě nasral. A hlavně ona jako, bohužel, ona srala všechny. Jako ona... Počkej, ale ona tvrdila, nebo co jsem zase zaslechla, nebo jsem to možná i viděla, že měla velký otřes mozku. Tak co je na tom pravdy? Hovno. Otřes mozku. Hele, já jsem se ještě koukala na Voju, jak to je jako ty záběry, jak ona spadla. Ty vole, spadla ze sedu přímo na prdel, tak nevím, jestli můžeš mít otřes mozku z toho, že spadneš. Když máš mozek v prdeli, tak jo? Leda, ale je pravda, že jako když spadneš na měkký písek a přímo na prdel, tak nevím, no a pak jako běžíš dál a úplně všechno v pohodě a funguješ další 2 dny a pak řekneš najednou na kmenovce, že jsi měla určitě otřes mozku, tak to bylo trošičku jako mimo. Jako já chápu, že ona mi teda už naposílala hrozně hlasovek. Protože v tom prvním díle vlastně znělo to, že jsem, oni to tam řekli teda všichni, jo, ty jsi tam šla točit nějakou zpověď a oni se podle mě ptali všech lidí, jako kdo tady třeba nejmín dělá a prostě všichni řekli Adélu, protože je srala a ona fakt nejmín dělá a ona sama tam říkala, že celý hodiny chodila po pláži a hledala nějakou imunitu. Takže sama řekla, že dělala vlastně hovno a hledala si tam něco a my ostatní tam furt nosili nějaký balvany, to zprostý slovo. Balvany a takovýhle prostě věci. Já jsem tam ulovila jako první 4 kraby. Ale neměli jsme oheň, takže jsme je museli pustit. A, no, takže to bylo takový to, no a prostě to, řekla jsem pravdu a ona jí to naštvala a pak prostě řekla, že vlastně nám je všem prostě
30 plus a ona jediná je nějaká, nevím kolik je, 23 22? Nebo něco takového. A jako je, já si vždycky, když jedu v autě a poslouchám si prostě takovou jako hudbu, si říkám, ty vás je furt cítím na 20, ale pak potkáš někoho, komu je 22 nebo to a řekneš si, ty vole, ne, není mi. A to je přesně prostě jako Adela. No a když přišla, tak moc mlela a teď ti to mrzí. A vy jste se usmířili? Jo, já jsem říkala, že že jí mají prdel, ne, nebudeš. Já říkám, promiň, já se mu nebudu jako a mít, ona použila termín mediální válku a já říkám, promiň, nebudeme mít mediální válku, klid. Ale prostě to, že za mě dala hovno, je prostě bohužel fakt. To, že mě nasedala na letišti, to jsem jí řekla do očí, dítě mě znáš, já jí to řekla hned. Ale jako pak jsem se s ním bavila, proto ke konci ona říkala, že my jsme se tak super sedli. Jako jo, bavili jsme se, ale je pravda, že já trochu měla za úkolí jako hlídat, aby před tou kmenovkou nenašla tu imunitu. Takže jsem jí vlastně supravě zabavila. To ty umíš hlídat, malí děti. Prosím tě, co je tady další věc, co tady máš? Tady nějaký oznáček, jako kde jste bydleli, jo? To jsi dostala místo toho milionu, nebo kolik jsi mohla vyhrát? To je super, ty byly termosku obalenou vládce. Prosím tě, tady to jsme měli na takovém černém baťušku, aby jsme si to jako poznali, takže to mám jako vzpomínku. A tuhle tu škebly, to jsem nejdřív měla hroznou radost, že jsem je tam našla, protože jsem se naučila, když najdeš, jako oni tam byli i veliký, že když je najdeš, tak je umím prostě jako vydloubnout, uvařit, zpracovat, jako je tam hodně masa. A oni tam byli samý tyhle mrtví, tak jsem si aspoň jednou vzala jako suvenýr, ale strašně jsem se modlila, aby na to nepřišli, protože hodně lidem tam rozpárali kufry a jednoho týpka zavřeli na 6 let, takže propašovala jsem to suvenýr. No ale ty si říkáš, že tam budeš hrozně vařit, takže to nešlo. Jo, ne, počkej, co mě zajímá, co jsem viděla v tom díle, jak ten mikýř, jako se snažil rozdělat ten oheň tím křesadlem. Doprdele, proč jste to nenatrénovali, když tam už jedu? Prostě si nenatrénovali, jak to rozdělat. Počkej. On vypadal, že to jako zvládne. No počkej, mikýř nedělal, to bylo na té soutěži, no. Tak tam byl ten cestovatel. No. Ten, ne, pak ten on to dělal. Nějak zkoušel o něco, někdo no, tam. Posluchej, no poslouchej, tak ten si jako ten interní informace, on si prostě rozjel ruce tak, že řekl, že když to dělal na té soutěži, takže mu tam tekla přímo krev z těch rukou, takže to jsme prohráli. No a potom on si udělal, tomu se říká luk, on byl jako i na tom kurzu přežití a oni všechno to dříví tam, bylo totálně vlhký. Ono to prostě vůbec nešlo, to jenom tak jako čmoudlo. Týpek to tam honil asi 6 hodin a prostě nic. Takže no, hold smula. A já jsem tam jako strávila celý hodiny s tou debilní pokličkou. Chtěla jsem napodobit takového toho Pítra, nebo Petra, nebo prostě toho kluka, kterýmu se to podařilo. Měla jsem tam úplně vysušený kokos, takovýhle vysušený věcičky, ale oni nám dali nějakou větou, aby se nám to podle mě nepodařilo, protože co je víc, než vidět prostě tyhle ty přiblblí ksichty, jak tam brečejí, že jo? Skoro se stalo. Prosím tě, mrzí tě to teda, že jsi to jako tam nevydržela díl, nebo už jsi chtěla domů? Bylo ti smutno po dětech? Hele. Budeš brečet teďkon? Ať už nebude, teď si vysmrkej. Ne, nebudu, jsi tam chytla nějaký tyfus, ty vole, teď ho dostanu no, já. No vůbec, já jsem přišla domů, já jsem tam pár hodin a chytla jsem nějaký muribundus ze školky, že jo. Takže tak, počkej. Já nechci říct, že jsem starý člověk, ale musím ne, se ne, ale mě ještě zajímá, když jsem s tebou mluvila, tak první dojmy, co jsi mi říkala, je, že jsi tam dvakrát vlastně omdlela. Počkej, než ti řeknu tohle, tak ti chci ještě říct, jak jsme stavili ten přístřešek a co se dělo, když jsme neměli oheň. Dobře. Takže my jsme tam vlastně chodili mezi sebou úplně nahatý. No, jsme tam byla, protože my jsme neměli oheň. A teď ty si vůbec, tam byla strašně rychle. Takže vy jste v noci spali, ty jsi spala přilepená na 4 frajerech a ještě úplně nahá. No a normálně jsem se tam úplně nahá. Před nima prostě, jako oni taky. Ty jsi neviděla nic, ty jsi neviděla ani ruku před sebou teda, jo, ale prostě říkala, ale byla tam jako termokamera, neštěstí Survivor je typ pořadu, který nepoužívá tyhle ty záběry, ale kdyby nás, jako my jsme si to i s Denisou říkali, kdyby nás viděli, my měli úplně nohy do praku s těma tamponama, vedle nás ty frajeři, my úplně třeba zmoklí, v mokrej hadrech, ty jsme se snažili převlíknout do toho, máš tam jakoby dva outfity, když to řeknu, tak se snažila převlíknout do toho míň mokrýho, abys prostě jako zmrzla v noci. A teď už si ani nevěděla pořádně, co je tvůj baťoch. Já jsem si to teda předpřipravila. Ale prostě nemůžeš jít nikam do křoví. Tam by si spadla už a tam bylo i trní. Ty by se ani nevylom...
prostě už je z toho nedostáte, že já jsem tam ležela, měla jsem takhle jednu ponožku, druhou, tohle, teď se tam takhle na sebe rvaly ty věci, oni taky, a byli se tam všichni nahý pod, no, masakr, jako masakr, tohle kdyby někdo viděl, strašný. Vy jste měli jenom jako dvoje v oblečení. No jasně, ty jsi měla jenom dvě trička, dva spodky. A ty dečky, ty měkoučky dečky. No tak dali nám jednu takhle, takhle tenkou no. Deku na spaní. No tak to je, a počkej, a pod náma byly prkna. A jak jsem teda jako, tam pak hubla, tak normálně jsem měla potlačený i žebra. To má ani ty jsi našla žebra. Tak to je dobrý. Nebo to se zlá. Ale ne, ale opravdu. Ne, zhubla si. Musím říct, že jsi fakt zhubla. Je, děkuji. Takže týden zlužku. Super. Ale já jsem tam nebyla, já jsem má díla. Jako, ale... že jsi týden nejedla. Že to je vidět. No ale pak počkej, no počkej, a já ti, tak pak jsme jedli a dostali jsme třeba takhle rejže. Dvě lžičky čajový. To bylo něco pro tebe, já jsem na tebe, ale musím říct, strašně vzpomínala, protože jsem říkala, piča, a ona takhle lidí celý roky, no my jsme se o tom bavili. Takže, no to bylo šílený. Takže zajímavá historka, byli jsme tam všichni nahý a hrůza. Prosím tě, byly tam nějaký konflikty mezi jako vaším kmenem, tím druhým kmenem, nebo věděli jste vůbec něco o tom druhém kmenu? Ale já musím říct, že ten druhý kmen těch lovců, to byla jako banda docela jako agresivních lidí, kteří přišli úplně jako totálně nabuzený už jako z Čech. Oni měli možná tak jako trošku malou výhodu v tom, že jakož prošli milion castingama a vídali se tam, tak jsme zjistili nějak zpětně, že se už jako třeba domlouvali nějaký aliance už jako v Čechách. Neříkám všichni, ale jako někdo, jo, to mi přišlo takový divný, protože my jsme se jako titáni jako nějak nescházeli před tou hrou a měl takovej dost agresivní, já nevím, oslavný taneček, jestli to dá říct, že nás prostě to zviděl, jak nás jako prostříleli těma šípama. Zastavili se od nás vždycky jako centimetr, Pirát je chtěl zmátit, ale to se jako ustálo. No a potom prostě tam jako gradovali takový věci, že když tam prostě třeba jsme stáli před nějakým tím soubojem a oni třeba něco říkali a my jsme si jenom tak jako řekli, jako třeba jo, a oni třeba nějaký ty holky řekli, buď ticha, teď mluvím já, a takový víš, jako věci mě by nenapadlo takhle s někým prostě jako mluvit, jako byli strašně úplně jako na to. No a byl tam jeden takovej týpeček, jmenuje se Hatris, je to nějaký streamer, dělá nějaký hry na počítači a takový ty děti koukají na to, jak hraje ten týpek ty hry nebo co. No, já jsem mu dala přezdívku Hateris, to se hrozně jako chytlo, pak jiný lidi říkali, že měl turecký zub, ale tomu taky říkali turecký zub, ale to bylo jiný. Ale každopádně, on byl tam takový konflikt,